Čauky, dneska si otevřeme opět optik, tentokrát retail box. A my jsme tady otevírali blaster boxy a povedl se mi hit kata do sbírky CJ Stroud na téhle Purple Shock, takže tahle krčka tady bude s náma. A co tady v tomhle boxu teda můžeme najít? Takže bude tady 4 balíčků po 4 kartičkách. Můžeme tady mít nějakou podpisovku. A samozřejmě nebudeme ochuzení ani o Downtown, Mythical, Blazers a tak dále. Takže ty největší raditní inzerty, které můžeme z téhle série vytáhnout. Nejlepším nováčkem samozřejmě v téhle sérii je CJ Stroud. A za ním hned bych řekla, že je Anthony Richardson. Tak pojďme na to. Takže další 4 balíčků, 4 kartičky balíčku. Na balíčkách máme Brock Purdy a Anthony Richardson. Já doufám, že se mi povede nějaký pěkný CJ Stroud. A takže uvidíme, co nám padne. Takže jdeme na to, první balíček. Tak, tady máme na řadovce Aiden Hutchinson. A za ním ještě Beckham Jr. A ještě taková jakoby zvláštnost, tohle boxu nás počká takový ty Stars kartičky. Tak uvidíme, co nám padne. A jdeme na to, takže a tady hnedka ta Stars je. A na ní máme na Rated Rookie a to je Tillman. Takže první Stars kartička. A za ním ještě je Stafford. Takže Tillmana si dáme do slívy. No a jdeme na další balíček. A tady máme Brunel a opět ta Stars a na ní je Jalen Carter. Pak tu máme Kate Otten. A pak Ricky Jackson. Takže rukíčko ve slívě. A jdeme dál. A to je Jalen Peter. Pak tu máme Blackman. Pak to je Deebo Samuel. A pak to je Hoxon. Jamar Chase. Garoppolo. Pak to je Michael Mayer. A Robinson Jr. Thompson. Lawrence. Fehoko. A to je ta Stars opět. A to je TJ Watt. A Breeze Hall. Errol Smith, Randall, Klecko a Dickerson. Lamar Jackson, Dalton Schultz, Miller a Care. Davies, Laporta, Otten, Jackson, Horn, opět ta Stars a na ní máme Emmitt Smith. Pak tu je Landry a Sauce. Connor. Moore. Opět hvězdičková, tentokrát Pačekou.
a Justin Jefferson. Bosele. Mixon. Luke. Na ty ruky. A Mike Williams. Bruce Smith. Daniel Washington. Goodwin. A Hill. Joe Burrow. Josh Jacobs. A Cam Smith na tady té holo. A pak ještě Dotson. Mečí. A Rookie King. A to je Anthony Richardson. Tak to je pecka. To bych řekl, že to je ten case hit. Takže Rookie King, Anthony Richardson. Tak to je super. Takže Rookie King, ten případ do sklíve. To je pecka. A pak Ryson na holo. A ještě Dexter Lawrence. Tak pecka. Rookie King, Anthony Richardson. Parádička, pěkný insert. Tak zatím máš asi největší hit, takže jdeme na další balíček. Wilson, Andrews, Youngblood, Dawkins, Stingley a George Kittle na Chain Reaction. To už myslím, Marek má. Takže George Kittle. Kdyby ne, tak něco pro Máru, to ještě George Kittle. Ještě McCaffrey. A pak ještě Kears. Luke. Etienne. A CJ Stroud, no tak super. Takže další kartička do sbírky. CJ Stroud na right rookie. Pecka, aspoň jeden. Pak ještě Lazard. Takže CJ aspoň na base. Super. Brian. Chris Jones. Eckler. A Cooper Kupp. Prescott. Warner. A tady máme na retro series a to je Luke Chile. Nalimitovaný insert. A pak ještě Brock Purdy. A tady je Hubbard. A hidden potential a to je Will Levis na rukíčku. Pak to je Aaron Donald. A TJ Watt. Jared Goff. Rashee Rice. Kirk Cousins. A Nickerson. Tak a jdeme do finále. Posledních pár balíčků. To je Baker. Sanders. Clayton Tune, John Randall. Tak a poslední na balíčky. Davies, Minshew. A tady je Zay Flowers, rukíčkovej na insertu. Ruký, insertní. A pak ještě Matthew. Tak a poslední balíček. Crosby. Jonathan Mingo. Sweat. A poslední kartičkou je DeAndre Swift. A to byla DLčka boxu Optic NFL Donruss 2023-2024, kde se nám povedlo opět hromada kartiček, hromada insertů. Pak se povedly nějaké ty hitíčky. A to Chain Reaction George Kittle.
pokud to ještě Marek nemá. A pro mě CJ Stroud, aspoň na obyčejné Red Rookie. A naším největším hitem je určitě Rookie King, a to je Anthony Richardson. S těmahle kartičkama bych se s váma ráda rozloučila, hezký a další kartičky. Ahoj!